Čau dře na kanále Já Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. V dnešním videu se podíváme na to, jak se aktuálně vlastně Bitcoin vyvíjí, ukážeme si zase nějaký potenciální setup, ukážeme si, jaké jsou stále moje očekávání ohledně nějakého budoucího vývoje, řekneme si nějaké zajímavé události, novinky, co nás čekají nebo co proběhly a Rovnou se vlastně můžeme pustit na to. Já dneska začínám trošku později, nám se e, porouchala pračka, takže jsem řešil novou, takto, tak se omlouvám, ale těch jsem to relativně brzo, bych řekl. Takže jdem na to. E, co se týče toho vývoje, vlastně, tak já jsem držel short pozici s tím, že jsem ji otevíral jak na Ethereum, tak na Bitcoinu. Stačí to ukázat takhle na tom Bitcoinu, bych řekl, protože vlastně byl to stejný princip. Potom, co jsme měli tady ten dump, range low, range high, vlastně po dumpu, první low a první high, které jsme utvořili, tak vlastně já jsem to hrál uh, short, s shortem tady z té úrovně, s tím, že jsem bral polovinu pozice zde a další část pozice zde. Jak můžeme vidět, tak vlastně tady jsem uzavřel nějakých 118% profitu a aktuálně teda mi to zasáhlo stop loss, s tím, že teda i s tím stop lossem jsem stále skončil v nějakým 30-40% profitu, mám pocit. A aktuálně teda, jak na to nahlížím, tak když se podíváme vlastně, jak se nám to tady vyvíjí, tak Nejenom, že včera se nám vlastně utvořila Monday Range, takže ta si myslím, že já ji tady nebudu zaznačovat, protože pro mě osobně důležitější ta range, kterou tady máme, protože tu zatím respektujeme, takže si ji tady nechám, dokud vlastně ji budeme respektovat, tak je to pro mě prostě zajímavá úroveň. Ale tu Monday Range chci ukázat z toho důvodu, protože vlastně i v tomhle směru pro nás je v tuhle chvíli potenciál toho nějakého downsideu nebo toho pohybu směrem dolů větší protože vlastně utvořili jsme si tady Monday Range s tím, že teda sebrali jsme likviditu nad Monday High a aktuálně teda to vypadá, že se vrátíme zpátky a jakmile se vrátíme zpátky pod to Monday High, tak bychom mohli očekávat pohyb až minimálně na to Monday Low, což je vlastně tady na té úrovni 25 600 dolarů. Tak, Vzhledem k tomu, že vlastně mě zajímá tahle range a mám ji tady stále zaznačenou, tak i když jsem byl tady vystupovaný na té úrovni 26200, tak já potom, co jsme tady udělali ten Swingfell pattern, tak jsem v podstatě těsně před videem teďka za, e, dával na Discord, že jsem otevíral další short pozici s tím, že teda aktuálně, když koukám na graf, tak pro mě primární target je tato úroveň, prostě ta úroveň 25600 s tím, že další, další úroveň je pro mě nějakých 25 400, což je vlastně, já bych to dával až pod tohle stolou, ale klidně, klidně s nějakou rezervičkou bych to nechal někde tady do těch úrovní, tady ta úroveň 25 500 dolarů klidně, takže jeden target někde zde, pro tu li, po je vlastně ta likvidita, co máme tady pod těmito lows, tak právě proto target zde a druhý target až tady. To je vlastně k tomu shortu, který mám aktuálně teda otevřený, který jsem otevíral a jak jsem teda říkal, že na Ethereum to není potřeba probrat, tak vlastně mi došlo, že je potřeba to probrat, protože když se v rychlosti podíváme na Ethereum, tady vypneme, vypneme tu Monday Range, tady nás zajímá v podstatě čistě jenom ten graf, protože tady když, může, když, se podíváme, tak tady můžeme jasně vidět, že vlastně na tom Ethereum ta range je, respektive to Ethereum je slabší, Vlastně na Bitcoinu se nám tam tvoří nějaký bullish channel s tím, že jsme utvořili nějaké tři highs tam. A tady na tom Ethereu stále držíme tu range, když jsme vlastně. Já jsem vstupoval někde tady na té úrovni 1762, mám pocit 1760 nebo 1762, s tím, že teda už jsem mu prodal 50% pozice tady pod tímto lou. A nebo na úrovni tohohle lou, prostě ta 50% range 1740 a další target, tak mám právě na úrovni, mám pocit 1740 a 17, půl, 1713 a půl, takže to jsem dával sem. Taky prostě nějaká malá rezerva, i když počítám, že bychom měli vybrat tu likviditu. No a tady, jak můžeme vidět, tak vlastně u Bitcoinu mi tenhle ten setup vlastně nevyšel, s tím ale, že na Bitcoinu to risk rate ratio bylo daleko lepší, tam bylo risk rate ratio 3,8 nebo kolik, zatímco u, tady u toho Etherea, u té pozice, můžeme vidět, že to risk rate ratio je horší, ani 3, ale i přesto vlastně ta pozice je pro mě teďka lepší v tom směru, že vlastně tady jsem ještě nebyl ani vystupovaný, tady vlastně jsme nedosáhli ani toho vstupního bodu, tý moje tý hodnoty, na který jsem vstupoval do toho shortu, že tady je to za mě zatím takový klidný setup, s tím, že teda stále mám target na v tuhle tu chvíli, tím, že tady už jsem uprodal s profitem 118%, tak vlastně mám target už jenom tady, a další až na té úrovni 1450 dolarů, což je v podstatě Zase nějaký další low, protože když se podíváme na denní, tak vlastně zase tady máme nějaké, nějaké low, které očekávám, že nepřekonáme, když tady držíme nějaký uptrend na denním grafu a z toho důvodu já jsem si dával ten target o něco blíž s tím, že teda tady, tady prostě očekávám nějaký ten pohyb směrem dolů a uvidíme samozřejmě podle toho vývoje, když se to otočí třeba dřív, tak samozřejmě ručně to budu uprodávat dřív, ale zatím ten primární target je až tady, ale samozřejmě tam vlastně chci dojet jenom ze čtvrtkou té pozice, takže je to prostě takový zanedbatelný bych řekl. Tak to by bylo k tomu Ethereum, vrátíme se zpátky na Bitcoin, tady stále, když se podíváme, tak vlastně tady nás drží stále tenhle support, což za mě, je, vzhledem k tomu, že očekávám pohyb směrem dolů, a držím short pozice, tak to není úplně ideální. A když se podíváme, tak to volume tady není, respektive tyhle poslední svíčky, tak tady nic moc není, žádná reakce, takže já očekávám, že pokud nebudeme vyklesávat, takže minimálně tady půjdeme spíš do strany, než že bych očekával nějaký pohyb nahoru, takže v tomhle tom směru si myslím, že je to relativně v pohodě a můžeme, můžeme, můžu držet ten short prostě nějak v klidu. A moje očekávání teda taky stále, stále jak říkám, pod nějaká konsolidace, ale stále očekávám, že propálíme ten support tady a pak půjdeme na ty nižší úrovně. Což pro mě zase primární target je nějaká ta 50% range, tenhle z té velké range. A když třeba ještě se podíváme na čtyřhodinový graf, přiblížíme si to, tady už je to takový zaplácaný trošku, ale řekl bych, že to ještě bude přehledný tak tady můžeme vidět, že na té čtyřhodinovce máme nějaký swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Stále tady držíme vlastně ten, uh, ten downtrend, jsem řekl uptrend, ale downtrend jsem myslel, stále tady držíme ten downtrend a když se podíváme takhle z pohledu toho hodinového grafu, tak tady můžeme vidět, že v tuhle chvíli prostě testujeme tady, tady toto low, vlastně téhle z té konsolidace, co jsme tady měli, tak vlastně breakli jsme to, tady byla agresivní agresivní svíčka i s pěkným volume. teďka se tady vracíme, testujeme market structure, vlastně téhle z té, po breaku téhle z, té, tohle z toho low, řekněme téhle konsolidace, nebo jak to nazvat, a tuhle z tu chvíli je pro mě větší pravděpodobnost toho, že prostě si jdeme na ty nižší úrovně, vzhledem k tomu, že tady držíme nějaký downtrend, retestovali jsme teďka tuhle z tu úroveň, Máme tady vlastně i z tohohle z toho pohledu, tady držíme nějaký, já to smažu, i z tohohle z toho pohledu vlastně tady můžeme vidět, že prostě jsme udělali low, pak jsme udělali high, vyšší high, vyšší high, sice tady vlastně z toho nižšího time frameu můžeme vidět, že se nám tady tvoří nějaký uptrend, že tady tvoříme tyhle ty, tyhle ty vyšší, vyšší highs, ale za mě i přesto vlastně tady stále bych očekával tím, že jsme zase se dotkli téhle z té úrovně, která je vlastně i market structure tohohle z toho, téhle z té konsolidace tak já bych tady čekal prostě nějakou reakci minimálně aspoň vlastně do nějaké zase nižší úrovně nejbližší úroveň pro mě taková kde by se to teoreticky mohlo nejdřív otočit tak je, když to natáhnu nějak takhle, nebo já to udělám jinak když tam takhle když tam takhle plácnu čeno, natáhneme to, tak tady můžeme vidět prostě, ještě když to takhle natáhnu, tak za mě, za mě prostě dokovať se držíme v tom channelu, tak tady jsme vlastně retestovali tu rezistenci a očekával bych prostě nějaký ten pohyb do těchto úrovní. I kdyby, I kdyby jsme měli pokračovat nahoru, tak stále tady očekávám prostě nějakou, nějakou korekcičku, spí, respektive to odražení od téhle z té úrovně 26200 a nějaký pohyb směrem dolů. Takže z toho důvodu já vlastně i otevírám nebo mám otevřenou tu short pozici, s tím, že teda stále mám otevřený e, ty short pozice na Bitcoinu dvě, jak už jsem říkal minule. Ta jedna vlastně tu držím už od té úrovně 26 800 dolarů, to jsem vlastně shortoval tady, tady z těch úrovní. S tím, že dva targety už jsem vlastně trefil, jeden target byl někde tady na té úrovni 26 200, další target jsem měl na úrovni 25 500, a v tuhle chvíli už tam mám jenom ten třetí target na té úrovni 22 222 a stále prostě očekávám ten pohyb směrem dolů. Jinak co se týče nějakých novinek, tak vlastně ohledně Binance nebo, toho, nebo Coinbase, jak čelej té žalobě, tak za mě, za mě, je to zatím v pohodě. Já jenom co bych možná doporučil prohlídnout, tak já hodím do popisku zase odkaz, kde, si můžete po, po, kde se můžete podívat na seznam vlastně těch kryptoměn, kterých se to týká, co se týče vlastně že by měly být zahrnuty jako nějaký cený papír, mám pocit, že jich je 61 nebo kolik, tak u těch kryptoměn bych se třeba obával nějakých větších propadů, nebo právě naopak ještě vyhledával nějaký pěkný shortíky na, na těchto kryptoměnách, takže to určitě dám do, do popisku. A třeba když je někdo drží ve spotu, já osobně třeba Matik, vím, že tam se zahrnuje do toho, tak já třeba Matik držím ve spotu, tak možná bude na čase, aby ho prostě přesunul na něco jiného. Každopádně jinak, co se týče vlastně nějakých těch velkých kryptoměn, nebo těch hlavních, tak zrovna Bitcoin a Ethereum, tak ty jsou v pohodě, takže tam bych nějak to asi neřešil. Jinak, co se týče ještě událostí, když už teda řeším ty novinky, tak co se týče událostí, tak dneska tam máme v půl třetí CPI data, s tím, že tam bych očekával zase nějakou vyšší volatilitu, opatrně s tím, pak vlastně zítra máme zase PPI data, pak máme ještě v 8 večer máme FOMC meeting, pak ve čtvrtek v půl třetí zase retailový prodeje a v pátek v půl třetí osobní spotřební výdaje. Takže za mě tenhle týden bude hodně, hodně nabitej. Spíš bych očekával zase, že na pozitivní, pozitivní zprávy se moc reagovat nebude a na negativní zase naopak se bude reagovat nepřiměřeně hodně, nebo tak, takový je moje očekávání, vzhledem k tomu, že stále očekávám, že prostě půjdeme dolů. Jak už vlastně jsem ukazoval minule třeba na tom měsíčním grafu, tak tady prostě můžeme vidět jasně na tom měsíčním grafu, že nás ta rezistence, nebo respektive ta, to range low poslalo dolů, s tím, že tady prostě očekávám pohyb. Za mě z toho pohledu měsíčního grafu první taková, takový supportí, který by nás tady mohl podřet, tak je ta úroveň 23 000 dolarů plus minus. ale jak už jsem říkal minule, tak se mi nelíbí prostě tady ta bullish zelená svíčka, která vlastně nemá ten knot, takže toho bych, toho bych se prostě obával něčeho takového, ale jak říkám, nemusí se to stát, ale, ale, dával bych na to pozor a hlavně prostě jsem nakloněný tomu, že prostě jdeme dolů a držím spíše, nebo snažím se hledat spíše ty shorty, co se týče těch prostě nižších timeframeů. To je vlastně za mě asi dneska všecko. Tady není nic co novýho probrat, stále vlastně, stále vlastně se držíme tenhle z té range, respektive ty, na Bitcoinu, na Bitcoinu jsme v nějakém bullish channelu, řeknem, řekněme, i když stále vlastně tady nějakou tu range dodržujeme, takže za mě v pohodě. A na Ethereum tam stále držíme tu range, takže oboje, oboje je tak nějak stejný princip, uvidíme, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Každopádně dokud já vlastně počítám s nějakým tím otočením dolů, dokud vlastně se budeme držet toho nějakého toho downtrendu, pro mě asi nejzásadnější, nejzásadnější, úroveň je asi až tady, na té úrovni 27 400. Do té doby, i kdybychom tady si došli pro tu likviditu sem, tak stále očekávám, že pokud bychom tam došli, takže se otočíme a půjdeme směrem dolů. To je pro mě. Vlastně tady ta range, kterou tady máme takhle zaznačenou, tak to je vlastně Monday, Monday range toho předchozího pondělí, těch 8 dnů zpátky, což i z tohohle z toho pohledu vlastně pokud pokud bychom šli nahoru, tak bychom teoreticky, teoreticky tady by se naskytla nějaká příležitost na ten short. To je vlastně asi jediný, co se mi tady v tuhle chvíli nelíbí, že by nás to mohlo dotlačit nahoru, protože když to vezmu vlastně, když pominu, když pominu tuhle range a kouknul bych se na to vlastně jenom z tohohle z toho pohledu, z té Monday range, tak tady je to zase, máme nějaké high, low, sebrání likvidity nad Monday High, vrácení se zpátky, sebrání likvidity pod Monday Low, aktuálně vrácení se zpátky a v tuhle chvíli tady, tady, je dobrý, že nás drží vlastně, nebo že je tady šance, že se odrazíme od té 50% range na té úrovni 26 242, což vlastně je market structure tohle, téhle z té konsolidace. Doufám, že tam nedělám na tom bordel, že to je srozumitelný, ale kdyby něco, tak dejte vědět aspoň, ať, ať můžu příště třeba se víc přizpůsobovat, méně má rád nebo tak něco. Každopádně, jak říkám, tak v tuhle z tu chvíli vlastně i z pohledu té Monday range předchozího týdne, tak tady pokud nás podrží ta 50% range, respektive nepustí nad ní, tak si myslím, že je to pokračování dolů. Pokud tady bude reklam tý 50% range, tak tady bych to viděl prostě až na ten pohyb jako na těch 27 tisíc, no, tady, tady to jako jinak nevidím, takže pro mě je zásadní teďka tohle, takže ty shorty, který držím, ať už je to, ať už je to vlastně na tom Ethereum nebo na, teďka tady na tom Bitcoinu, tak dokud držíme vlastně, dokud držíme tady tu úroveň, tak za mě je to furt dobrý short, jakmile mi to zase, vlastně já mám stop loss tady nad tím high, nad, já mám stop vlastně nad tím, tímhle s tím high v tuhle tu chvíli u té short pozice, kterou držím a pokud vlastně sebereme tu likviditu, reclaimem tu 50% range, tak tady budu očekávat ten pohyb nahoru. To jestli budu hledat tady nějaký longy potom, těžko říct, upřímně nechce se mi tady longovat na takovémhle místě, vzhledem k tomu, že na vyšším time frameu, ať už je to ta 4 hodinovka, tak vlastně máme, máme vlastně nějaký downtrend, s tím, že i na, tý, na tom denním grafu můžeme vidět, že vlastně si ta cena, nebo řekl bych, že ta cena má tendenci si jít utvořit nějaký to nový low, takže i v tomhle v tom směru bych tam viděl spíš jako ten pohyb dolů a proto se mi nechce to tady longovat, ještě k tomu, když je to 50% range, i když jako ten reklam range je taky někdy v pohodě, respektive 50% range, ale radši, radši já osobně, pokud tady budu vystupovaný, tak si počkám na to sebrání té likvidity tady nad těmito, nad těmito highs, ať už je to tady ta šedivá, tady nemá co dělat už, to jsem měl kvůli minulému setupu, respektive připravený setup nějaký jsem měl, ale pro mě zásadní teda ta úroveň 27 tisíc a tady, tady až potom sebrání té likvidity bych hledal nějaký vstupy, nějaký vstupy, do shortu. Tohle to je za mě primární, primární cíl. Takže dokud, nás drží, dokud se držíme tady pod tím, tak je to za mě pokračování dolů. Pokud to reklamnem, tak bych to viděl až na nějaký otočení tady z těch úrovní 27 000 dolarů, kde bych zase hledal shorty. Do longu se mi moc nechce. Kdyby náhodou jsem změnil názor, tak určitě dám vědět, ale jak říkám, do longu zatím ne. To je za mě teda všecko, takže pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také budu rád, když mi do komentářů napíšeš třeba, jestli s mojí analýzou souhlasíš, jestli třeba sleduješ nějaké úrovně, které, ti, které, jsem třeba nezmínil, přijde ti důležitá z nějakého důvodu, tak určitě dej vědět. A dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňují právě ty události, které by mohly zahýbat tím trhem, jako jsou třeba ty CPI data, které budou za necelý dvě hodinky, a to už je za mě pro dnešek teda kompletně česko, pokud se ti video líbilo. A chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš like, komentář, a nebo budeš sdílet, aby se dostalo i těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více světa kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zase červený svíčkám. Star.